A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jana Sinková. Paní Jana Sinková, to je kmenová herečka divadla Y, ale taky samozřejmě filmová televizní herečka a teďko zrovna letící v současném filmovém hitu Babovřesky. Ano. Kde teda nehrajete žádnou asi sympaťačku? Ne, to já mám tak v repertoáru takový ty nesympatický, skoro bych řekla, nebo trošku blbý. Ale jak si to... takový, jako... Tady to vidíme agresivní. Zrovna, tady to je s panem režisérem trošku, ale jak vy si to třeba vysvětlujete, jako já nemůžu nic říkat, já jsem třeba nikdy nehrál charakterní postavy a tak, ale vztahujete si to nějak osobně třeba, že nehrajete sympatický postavy nebo... No, nevztahuju si to osobně vůbec ne, protože já na tyhle filmové postavy mám zaděláno už od školy. Jo. No, já jsem hrála v nějakém filmu, to už jsem teda nebyla na Damu, ale... Ten film byl jako ročníková práce, závěrečná, ano. Pana Niederleho. Ano. Evžen mezi námi. Ano, tam jsme hráli spolu. No právě, vy jste tam hrál Evžena. Ano, ano. A já jsem hrála jednu z těch redaktorek tehdy, takových nepříjemných. Ano, co říkají ty fráze ano, a poučky. A takový ty socialistický fráze. Ano, a jako myslej to dobře ještě k tomu, jako by trochu. Ano. Ale hrála jste to výborně. No a od té doby. Od té doby se to vleče? No jo, asi jo. Ale vy jste chtěla být baletka původně, ne? No přesně, ano. A jak vám to jako přeskočilo na herectví? To mi přeskočilo, protože... To já už jsem od růžových dupaček, co jsem byla v dupačkách, a to mě byl asi rok, nebo já nevím, ale pamatuju si to, jak jsem už v té posteli... Už v postýlce, no. Tak jsem tam už, já toto... No, ale pač moje babička byla prima balerina, tak mi to zakázala. To tím, jo, ona má to zakázala mi chodit do baletu, protože je to dřina. Říkala, to se nadřeš, tak běž, když chceš jako vystupovat, běž do rádia, tam se nespotíš. Jo, no. Což měla pravdu. No, měla pravdu, ale opravdu mě to mrzelo, že jsem do toho baletu nemohla. Tak jsem si našla prostě jako náhražku slabou, literaturu a básně a takovýhle ty, no a tak... A postupně jste se dostala k herectví. No a na druhou stranu, že jo, Ypsilonka bylo vrcholně avantgardní divadlo, no, který vymyslel, dá se říct, a založil váš pan manžel, že jo? Ano, to je pravda, no a to už je teda let. To je jedno, ale a jak to vzniklo, že vy jste se zrovna dali dohromady vy dva? No to mě řekněte, já nevím. Nevíte. No prostě, když si pamatujete ty... jako seznámějí, no tak my jsme se seznámili v nějakém autobuse Praha-Liberec nejdříve. Tak to divadlo bylo v Liberci, že? No v Liberci, no. Původně. No a jeli jsme spolu, já vůbec nevěděla, kdo to je, co to je, a on jako seděl a mluvil. Jo. No tak jako jsem ho nechala mluvit. A on seděl vedle? Vedle, no. Jo. Nebo za mnou, to už nevím. No to by bylo divný, ne? Za váma to by bylo divný. Jestli mluvil na mě, že jo. No právě. Vy se mohlo dneska zjistit, že jste si to špatně vysvětlila. Jo, to je možný. No já ten autobus už nedohledáme, ale... Ten... To ne, ale pak jako... Já jsem jako dostala angažmá po AMU, jsem dostala angažmá do Liberce divadla FX Šaldy. A tehdy to bylo takový divadlo, který bylo renomovaný, byl tam ředitelem pan Glanc Ivan a tak to jako, tak jsem si to tak považovala. A první role moje byla v Lermontově Maškarádě Nina. A to je teda romantismus těžký. Ano. Jestli... No, čili pro vás jak dělaný. No právě. A tak já bez brejlí, že jo. Takovou krásnou paruku, teď ty šatičky. No byla jsem prostě romantická, až Bůh brání. A nikomu se to nelíbilo, bylo to příšerný představení. Ještě tam hrála paní Božinová se mnou a pan ředitel Glanc po té premiéře přišel do šatny a říkal, tak vám dámy pěkně děkuju.
Jo, tak jako jo, sklesla. Až takhle, no. Mm-hmm. A akorát jedinej můj muž, tomu se to líbilo. Tomu jsem se já líbila. Všichni říkali, co to je. A on byl spokojený. No, on byl spokojený a pak tak na mě nějak čekal taky někde na ulici nebo co. A vy to tak popisujete, že to bylo velmi náhodný celý teda. Velmi náhodný, ano. Pak mě pozval do toho divadla, do Ypsilonky na Carmen, nejen podle Bizeta. No a to zas já už jsem tomu propadla a už... Jo, už se to líbilo vám? Mně se to teda, já fakt jsem tomu propadla úplně upřímně a až dosud. No ale prosím vás, není to trošku komplikace někdy, když on je ředitel, nebo on je takovej ředitel a zároveň iniciátor a duch toho divadla, vy herečka, tak máte tam jako vůbec svobodný prostor pro nějaký názor herečky? Jako? No jo, to má každej teda. U nás jako se to nějak tak nerozlišuje. Já vůbec nemám s tím nějaký problém. No ale jako třeba, když se vám to nezdá, tak pan manžel na to přistoupí, jo? No někdy jo, a někdy ne vůbec. Ne? Ale někdy jo, tak jako... No ne, ale jak to řešíte, když jako jste v tom vztahu, tak je to někdy komplikace, ne? Když no je to takový manžel... nešikovný. Nešikovný. No. Čili až doma ano, pak, ne? A, no doma, ale to zase říká, to ne, to se ti zdá a takovýhle. No tak já jsem... Doma prostě... říká, že se vám to zdá. No, že by to mělo být tak, jak on chce. Chce, jo. No a pak to většinou tak je. Jo? I když se mi nechce. No ne, čili vy ho respektujete, ale... No to jo. A prosím vás, co se mně líbilo, vždycky ty herci říkají, jak trávějí volno a takový. A u vás mi se líbilo, že vy říkáte, že ho trávíte v nehybném stavu ano, v podstatě. Ano, přesně. Já nerozumím pojmu jako relaxační sport. Já když jako jdu prostě bych někde běžela nebo něco, no tak se tak unavím. No ne. Já chápu, že běžej, když hoří třeba, no, nebo tak. No to ano, ano. No ty, já jsem mládí taky běhala na Sněžku. Jsme se sestrou jako běhali na tu Sněžku od té obří boudy nahoru. No ale to jsme nenazývali relaxační sport, ale závod. Závod. Normálně. No ale on dneska je to trend, oni všichni cvičí, no, jestli právě, jste si všimli. No a já nevím proč. Já prostě, když jsem unavená nebo něco lehnu, taková pohovka psychiatrická a prostě ležím a nehejbu se vůbec. Někdy jenom přepnu tu televizi jo. A je úplně jedno, co se tam hejbe. No, děti jste... Ale líbí se mi to, jako, no, jste... a to se tak jako, no a tím se osvěžím. Ne, a to já chápu. A když máte pak prázdniny, tak ležíte celý prázdniny? Ne, to neležím. Bohužel ta jako pozemek, zahrada, pes a takovýhle, ty kytky, ten plevel, ta tráva. Ježíš, ta tráva je hnusná. Ona pořád roste, ale pořád. Roste, no. Obíjete jednou. No a ona je tam za 3 dny zas. Prosím vás, a řekněte mi, jak jste na tom, dneska je to taková aktuální věc, s těma moderníma technologiema. Myslíte mobil? Třeba. Mobil bez problémů? No, jo, já mám teď takovej ten dotykovej. No, jste se bála trošku. Vám to přijde přisprostlý, že jo? Dotykovej, ne, no, ono to je jako... se trochu dotýkám, teda, ale... Ale SMS-ka bez problému. No to bez problému, ty základní takový funkce, ale když chci třeba si najít, kdy jede 18 od divadla, tak vám mi tam skáče furt něco jiného. Nemůžu tu 18 chytit. Tak to ještě Ale pozor, ale to jste dobrá, vy si hledáte v tom jízdním řádu, jo? No, hledám, ano. No to vy už jste daleko. Vy jste jako blíž. Ne. Ne, ale že jste dobrá. Je, vy jste ale dobrý, vy jste mi řekli, že jsem dobrá. Ne, jste dobrá. Já si pak ty aplikace od vás stáhnu, ale... No to jste dobrá. Jo, no ale... No. A mail jako poštu? Jo, to mám taky, no. Jo. Ale i jako ten počítač jako prostě používám. Ty filmy si na to hrajou a takhle taky toto, jo. Ano, ale když se něco jako tam zasekne, tak nehnu. No to vůbec nikdo. Ne? No, když se zasekne, jak vypnout, zapnout. Aha, to já jsem myslela, že jenom já jsem takový. Ne, No a prosím vás, babovřešky mají ohromný úspěch. Ano.
to má návštěvnost rekordní. No. No a na druhou stranu, znáte to, to je už u každého filmu pana Trošky, intelektuálové se bouří vždycky, jako oni jsou trošku popuzený tím, že to má takovou návštěvnost. Co si o tom myslíte vy? Oni o tom psali špatně, ještě než to vyšlo. Jako. Ano. To, no, je, ale... to patří k Troškovi už dneska. Trošku jo, dopředu trošku... napsat, je... že no, to jako já bude strašné. Co si o tom mám myslet, protože je to v tom takový nesoulad. No. Oni ty lidi jdou jako vlastně tisíce lidí, statisíce lidí zajímá ten film. Nikdo ano. je nenutí, jdou ne, tam. Ne, dobrovolně. Ano. No, ale ty články jejich nezajímají nikoho asi vůbec, takže to je takový... No ne, ale oni ty články míjejí to, že tady jde o lidovou veselici a no. oni píšou o Šostakovičovi pořád. No přesně. Že to no, se tam nehraje. Ano, jako. Že jako zločin a trest, jako no, aby no. jsme si snad vzali z toho příklad. Ale mně to přijde zvláštní, tak jednou bych to pochopil, ale to je skoro u každého filmu toho pana Trošky se ty intelektuálové v úvozovkách nervově zhroutějí. No. No v tom musí něco být. Ale na druhou stranu, víte, co si taky myslím, že v tom ne. je? Tak je to sociologický aspekt. Prostě je aha. vidět, že tohle tady ohromnou masu lidí baví. No, no, jo, ale... To se musí přijmout jako fakt. No to se musí přijmout. Čili no, tak nedá se nic dělat. Hodně lidí tady je jaksi šťastný, když vidějí takovýhle film, se to musí respektovat no. a nedá se ani řvát, příště dostanete Puškina. No, no, nebo. A co vám třeba kolegové neříkají vám, tak Jano, že v tom hraješ, nebo ne, se to někdy dělá? Ne, to ne. Ne, to neříkají. Tak já jsem si to hrozně užila, já jsem byla poprvé v těch jižních Čechách tady v té oblasti. Vlastně? To je tak krásná, kýčovitá krajina. Ano. Jo, a oni to myslím taky trošku vyčítají, že to je kýč. Že tam je tráva zelená a ty kostely takový. Oni ty vesnice jsou úplně zrenovovaný, ale není to skanzen. Ano. Je to opravdu, ty lidi tam žijou. Normálně tam žijou. A je to opravdu, vypadá to jako kýč, ale není. Je to. Je no to, je to. No je to. No, no tak. Je to kýč, ale fungující. Jo, v tom prostředí, když to prostě se točí, tak jsme si užili. No a teďko oni se mají točit Babovřesky další už v květnu, že jo? Ano. On, pan Troška už s tím vyhrožoval už na konci natáčení prvního. Jo. A jak vyhrožoval, tak taky udělal. Udělal. A vy tam budete taky pokračovat jako tahle sympatická dáma starší? No, ano. Jo? No, ano, už no, tak dokonce je rozpis. Takový těch, no. Ještě jsem ale nečetla ten scénář, tak nevím. No, tak bude to asi no, vycházet. No, bude, už tam je takový. Role. A stalo se vám taky někdo, že si vás někdo identifikuje s tou paní, takže vás považujou pak... za takovouhle poměrně vlezlou? Já myslím, že ne. Ne? Ne. Nestalo. I když se to tak někdy stává. No, ono ne? někdy se to... Herce... No třeba to já nevím, kdo ví, třeba. Třeba no. na to dojde ještě. A vy jste teď taková jiná, než v tom filmu. Filmu, no, no, no. Jo, vy jste hodnější. Hodně, tam máte no, výhodu. Že, jo. že horší, než tam no, v civilu vy určitě to nebudete. To je lepší, ano. Jana Sinková. Prosím vás, je tady pan Odvárka? Je, tak je to dobrý.